soukromý detektiv Marlow. V hlavní roli českého znění Svatopluk Skopal. Část druhá. Král ve žlutém. Hrál Král Leopardy a zpívala rozkošná Dolores Chioza. A dále pro všechny noční sovy bude hrát Buzz Mason Havana Cocktail. Tady je vaše stanice ze srdce Hollywoodu. S hudbou pro vás. Od půlnoci až do dvou. Noční program. Právě jsem jednu dohrál. No tak dobrá, něco prostřízlivého a k práci. Byla to jedna z těch dusných letních nocí, kdy se Hollywood potil v těžkém vzduchu, který jste skoro mohli loupat jako barvu ze starého nátěru. Byla to první noc mé práce na jednom z nejnudnějších úkolů, který jsem kdy dostal. Bezpečnostní služba v hotelu Carlton. Spolu s jedním recepčním, jedním uklízečem a tím nejpřátelštějším hotelovým sluhou v celém LA. Tady máš filé, to pomůže. Díky, Jeffe, to potřebuju. Recepce Miller. Sladíš? Jistě. Prosím, můžete to opakovat, pane? Co to vyvádíš? Trvalo ti dlouho, než ses to naučil? Dobře, postarám se o to, díky. Buzz Mason a Havana Cocktail. A teď pro muže, který v hotelu Carlton nemůže spát, nejnovější hit Krále Leopardyho. Lady, you know my number. Co si, Marlow, domácí detektiv nebo kočka? Víš, kdo to je? Ten chlap v pokoji 215, sám král. Hebký jako křídlo anděla. Jo, tak ten tvůj anděl utekl z nebe a teď náramně budí celé druhé poschodí. Počkej, to E nad CIS. 222 říká, že tam nahoře klidně muzicírují na chodbě. 222 je nevzdělanec, George, takových je ve městě spousta. Tebe si nenajeli jako hudebního kritika. Běž nahoru a uklidni je, než budeme mít problém. Mám použít chloroform nebo stačí obušek? No. Běž. Prosím. Dobře, Popelko, tebe vyhodím první. Chybni ty! No tak, blondy. Nech mě! Zaplatila slyšíš, jsi za pokoj, ne za holu. Prašti ho, sakra! Vraž mu jednu! Šlápni tomu lumpovi na krk! Pustně, co si to dovoluješ! Dej pryč ty svoje hnusný, špinavý pracky! Okamžitě otevřte! Slyšíte? Král je můj přítel, pust ho dovnitř. Přítel, jo? Chystáš se namasírovat mu trumpetu nebo ho obrat? Leopardy neví, jak zacházet s dámou. No tak, lásko, to roztržené pyžamo působí stejně decentně jako kniha Zjevení. Dej mi pokoj, je mi zlé. Dobrá, takže ještě jednou.
Můžeš se tady z toho vyspat až do rána, nebo se nechat vyrazit. Nájem jsme zaplatili, plat fusáku. Ten tě klidně nakopne, víš kam, Popelko. To je věc hotelu. To říkáš ty! Zasnout světla, žlutá kalhotko, je 21.5 spinkat. Nikdy jsem neměl rád čmuchaly. Vypni tu věc, nebo to udělám já. Král leopardy se dělá co chce, kde chce, kdy chce. Možná si velký na pódiu, leopardy, ale kdekoliv jinde si obyčejný občan, teď pěkně nalitý, nestoudná huba a s mizernou reputací. Zatrup ještě jednou a já ti ji omotám kolem krku. Hej, chlapečku. Měl jsi mi říct, že jsi chtěl dělat potíže. Tak co tohle? Nevybral jsi dobře. Oblíkni se nebo vypadni jen tak, mě to je jedno. Sakra. Chlapi jako leopardy se nestěhují do druhořadých hotelů bez důvodu. Elegantní místa vědí, co se od nich dá čekat a nepouštějí je dovnitř. No a teď i Carlton ho vyhazuje. Hej, Georgie, pošli Taylorho do 215 a zavolej taxi. Jeho veličenstvo se stěhuje. Hotelový sluha kroutil hlavou, recepční koukal, jako kdyby šel na pohřeb. Účet pro pana Leopardyho, Georgi. Počkej chvilku, Marlou, řekl jsem, aby to sklidnil. Marlou, Marlou, to jméno se mi vtisklo do paměti. Povím to svým přátelům. Účet, Georgi. Někdo tu bude platit a nebude to jen účet. Já jsem hostem Jumbo Waltersa. Majitele hotelu. Je mi tě líto. Děkuji. Opravdu to není účet? Má zahájení v klubu Šalot, to proto je tady. Ten Jumbo. Hvězda jako leopardy a on mu nedá apartmá. Šel si na to moc z hurta, když ty ho vyhodil. Ne tak jako ta kulka, co mě minula. Dělal jen svou práci, Georgi, jenom svoji práci. Jo, to máš pravdu. Leopardy mu se skoro podařilo navlíct nic se zavřenýma očima. Kdyby nebyl opilý, už bych tady nebyl. Hledal jsem prázdnou nábojnici, ale našel jsem něco jiného. $10,000 do zítřejšího večera nebo zapomeň na klub Šalot, ocitneš se v márnici. Pamatuj na Evu. Leopardy měl možná důvod k napětí. To chce kuráž nedbat na takovou zákeřnou výhrušku. I když jeho chování bylo všelijaké, král Leopardy byl hvězda. Proč se tedy nastěhoval do pokoje ve druhém poschodí, když bylo parádní apartmá volné? Také existovalo pár drobných detailů, pokud jde o rozmístění pokojů v tom patře. Mezi pokojem krále a pokojem těch šlapek byl pokoj 213 prázdný a měl na obou stranách spojovací dveře. Stačilo, aby někdo ty dveře odemkl, mohly fungovat jako průchod. S pozváním nebo bez něho. Blahopřeju. Takové vystřízlivění je v dějinách pití rekord. Co ty o tom víš? Z kolíbky jsem se už vyhrabal a láska mě nezaslepila, tak co kdybys mě pustila dál poslechnout si pár vtipů? Skautům cukroví neprodáváme.
No, nikdo nekupuje. Tak si radši zaší to pyžamo, než do města vrazí armáda spásy. Koukej vypadnout. Trochu lehká prostřílení slonů, ale u normálního člověka by udělala dobrou práci. Sdružení Screen Extra. Slečna Kitty DeLorme, 2186 Royal Apartments, Cartley Hill. Ta jména, co dávají těmhle místům. $500 bankovka přetržená na půl. Co asi měla udělat, aby dostala tu druhou půlku? K čertu to pořád po mně jdete! O povolení na tohle si požádala v Sacramentu, nebo to považuješ za rodinný šperk? Ty chmatáku! Dobrá, kdo ti platí, aby shodila návnadu na krále? A neříkej, že to byl nápad blondý, protože těžko se bude zahazovat s druhořadou šlapkou. Nikdo žádnou návnadu neházel. Blondý je jeho stará známa. Ha, padlá květina, co? Poslouchej, Leopardy na pobřeží nehrál celé roky, když tady byl naposledy blondý, nejspíš ještě chodila do školy. Běž pryč, než začnu křičet, že mě znásilňuješ. To už si jednou bezúspěšně zkoušela, slečno. Ale teď udělej sobě laskavost. Otoč blondý na druhou stranu, aby svým chrápáním nezničila tapety na stěnách. Jen jsem mu řekl, aby se uklidnil, pane. Je tady, že s ním chcete mluvit. Dobře, chci s vámi mluvit. No co jde, Jumbo, nemůžete spát? Spát? Jak můžu spát s tím problémem, který jste mi zavařil? Co se to tam u vás k čertu děje? Nelíbí se mi, když někdo moje umělce rozčuluje před jejich vystoupením v mém klubu. A to zvlášť, když je někdo vyhodí z mého vlastního hotelu. Ten váš umělec po mně střílel. Možná jsem nemoderní, ale radši mám žaludek tam, kde je, a netknutý. Nebudu se s váma hádat. Nikdo nebude tlouct moje osobní hosty. Nikdo. No, vás jistě napadlo, co vám tím chci říct. Jo, jsem připraven. Velmi správně, pane Marlow. Dobrou, pane Marlow. Promiň, File, ale musel jsem to říct. Jumbo je šéf, File. Jo, jistě. Klíč. A hardware. V Leopardyho pokoji je rozbité zrcadlo a na koberci jeho večeře. Nerad tě vidím takhle jít, File. Poslyš, někdy využiju tvýho pozvání. Jo, chata, přijď na Crestline, kdykoliv budeš chtít. Považuj to místo za vlastní, myslím to vážně. Tak někdy. Ahoj, jak se vede? Ahoj, pane Marlow. Za 24 hodiny se můj úřednický byt vůbec nezměnil. Dva nové účty, připomínající prvního měsíci, stejné židle, na kterých málo kdo sedával, a koberec, na kterém by žádná kočka nechtěla mít svoje koťata. Potřeboval jsem případ. V tom, co dělám, jsou jen dva způsoby, jak přijít k práci. Počkat si, až mi zaklepe na dveře, nebo jít ven a najít si ji. Zdá se, že tentokrát našla ona mě. Ten chlap je podvodník, nezajímá mě, co říká jeho doktor. Tak on byl minulý týden nemocný. Nebezpečně nemocný, teď je znovu nebezpečně zdravý. Šéfe, máte tady telefon. Tak ho seberte. Maggie. Co víte o chlapovi jménem Král Leopardy? Neznám, kdo je to? Vynikající trumpetista z Chicaga. Včera dorazil do města, už je tady někdo, kdo si myslí, že by neměl existovat. A co s tím mám já? No, myslel jsem, že byste mi ho mohl nechat proklepnout jakékoliv spojení s gangy, drogy, obvyklý popis. Ale máš nervy, myslíš, že tady vedu informační kancelář? Říkal jste, že jste mi dlužný za toho Spencera. Co já? Dobrá, uvidíme. A co je pro tebe ten Leopardy? Začnu se učit na trumpetu. A, Maggie? No?
Po cukroví se vám zkazí zuby. Ty jsou falešné. Sežeň mi doktora toho chlapa k telefonu, protože se mi už nechce pořád se s ním párat. Jel jsem do klubu Charlotte a k Jumbo Waltersovi. Walters byl něco víc než obchodník a něco méně než vyděrač. Ale jak se jeho imperium rozrůstalo, horizont se mu trochu rozmazal. Nic vážného, jen zápach moc přezrálých kšeftů a podplácení. Jeho koníčkem bylo sběratelství. Někteří lidé sbírají známky a motýly. Jumbo sbíral talenty. V jeho klubu byli ti z nejlepších a ta zpěvačka k ním patřila. Dolores Chiosa. Hlas jako andělský koláč a tělo, kvůli kterému by biskup vykopl díru ve vitráži v kostele. Nothing left for me to do. Pro lidi, kteří se chystali k večeři, bylo moc brzo a pro odpolední ožralky bylo moc pozdě. Ale ona zpívala, jako kdyby v sále bylo plno. To se mi líbilo. Co se mi nelíbilo, byl jeden článek v novinách, který spojoval její jméno s Leopardym. Ahoj, Meku. Už přišel Leopardy? Vy jste zvukař? Jeho přítel z Princetonu. Z Princetonu? Neboj, ale... Nahoře, dveře vpravo. Dík. Král našel svoji královnu, svatební zvony pro Dolores. Myslím, že tohle jste přehnal, Jumbo. A proč ne postel? Oba nás můžete táhnout po hollywoodském bulváru. Reklama ještě nikomu neuškodila, vždycky to pak můžete popřít. Reklama? To bych šla radši k oltáři s King Kongem, než spojit své jméno s touhle opicí. Takhle mi neříkej. Když jsem tě ve Frisku sebral, byla ochotná dělat striptease v tramvaji. Já byl první, kdo ti pomohl. A po druhé, když jsi mi vykopl dveře v motelu Golden Gate. Přímo jsi o to říkala. Říkala jsi o to. Jako všechna děvčata, co jsi dostal do nemocnice? Cože? Přestaňte, přestaňte! Do toho trumpeťáka jsem investoval hodně prachů, Dolores, a ty chci zpátky. No tak si se ženíme, děvče Jumbo. Skončím svůj týden v baru a bude to! A tady tohohle hnusného chlapa nechci už ani vidět. Jestli se mě jenom dotkneš, Leopardy, tak tě zabiju. A Bůh ví, že k tomu mám důvod. Klepal jsem, ale vy jste asi moc zaměstnaní. Vypadni, nebo tě zakroutím krkem. Trochu se uvolni, Leopardy. Přišel jsem ti nabídnout pomoc. Nechoď mi na oči, Marlow. K sežrání je opravdu jenom v rádiu. Jestli byl takový včera v noci, nemohu vám vyčítat, že jste mu namlátil. Tak, File. Smím? V Carltonu máte zase práci. Dík, Jumbo, už jsem se přestěhoval. To už? Jo, sražte mi to. Z toho, co mi dlužíte, výplatu za jeden den. Souhlasil by pan Marlow, kdybych ho pozvala na drink? Právě jsem vyhrál druhou cenu. Jaká je první? Abych mohl objednat jeden pro vás. Jak dlouho děláte pro Jumba? 2 týdny. Váš zpěv mám rád. Děkuji. Kola s kapkou hořké. To se mi líbí na Hollywoodu. Lepší třída jsou neurotici. No, já piju jen trochu. Jsem ten typ, co si zajde na pivo a probudí se v Singapuru s plnovou sem. Philip Marlowe. To zní hezky.
Ale soukromý detektiv to trochu deklasuje. Já bych tam dala pátrání. Malé, v levém dolním rohu. Já to promyslím. Teď po vás a o královi. Víte, váš oblek by měl být živější. Delší klopy a také modernější kravata. Když vás líp poznám, vezmu vás na nákup. Řekněte mi o vás a o Leopardim. Dobrá. Zpívala jsem s ním. Ale pro něho, Leopardyho a jeho opičáky, to není jen otázka zpívání. Rozumíte mi? Jo, jo. Tak v Márnici. To zní slibně. Kdo je to Eva? Odkud to máte? Leopardy to včera pohodil. Jenom tak? Jenom tak. Asi teď dostává tolik výhružek, že je mu to jedno. A to od koho? Filipe, počítám, že jste opravdu prýma chlapík. A že neslyšíte to, co říkám. Leopardy jde životem hromadou odpadku. A rozbitými panenkami. Některé z nich se ještě cukají. Pak pro ženu není těžké dostat se k němu s pistolí. Taková by zasloužila nadšené ovace od celého ženského pohlaví. Nechám si vizitku. Už jsem tady dlouho. Tak někdy. Víte, kolik jim platím? Tak podívejte! Já svou smlouvu roztrhám a nedostanete ani pojistku. Propusťte tu děvku! Moc mě nedráždíte. Samotná Dolores může prakticky zajistit, že bude plný dům. Dům. Chcete si hrát na dům? Dobrá, budem si hrát na dům. Jste dveře a já s vámi praštím. Vy se mnou praštíte a v tomhle městě si už nezahrajete. Pro krále. Ha. Tady. Děkuji. Kdo? Ano. Já jsem vzhůru. Co pro vás udělám? Jak se tam k čertu dostal? Dobře. Dejte mi adresu. Budu tam co nejdřív. Dolores Chioza, zpěvačka se jménem jako píseň. Zavolala, aby mi sdělila, že král Leopardy v její ložnici omdlel a byl cítit jako destilérie. Měla strach, že by ho našla ráno služka. Chtěla, abych ho odstranil. Odstranit toho trumpetistu z ložnice znamenalo plné pracovní nasazení. Ano? Philip Marlowe. Slečna Dolores už spí. Jen otevřete, očekává mě. My se neznáme, co? Ne. Jsem Agáta Westonová. Osobní asistentka slečny Dolores. A kdybyste laskavě zhasl cigaretu. Počkejte, řeknu jí, že jste zde. Na to, že v ložnici ležel ožralý Leopardy, se osobní asistentka Agáta chovala velice klidně. Pokud to všem nebyla tou služkou a o celé věci nevěděla nic.
Napadlo mě, že by to mohl být případ osamělé dámy, která touží setkat se soukromým detektivem uprostřed noci. Až na to, že Dolores byla moc hezká na to, aby někdy byla osamělá. Filipe? Filipe! To je moc dobře, že jste tady. Připravil byste pro nás whisky se sodou? Dobře. Věděla jsem, že nespíte, tak jsem chtěla probrat s vámi tu smlouvu, ještě než to zítra se píšem. Bude to všechno, slečno? Ano, Agáto, dobrou noc. Dobrou noc, slečno. Tak kde je ložnice? Filipe, chci, abyste pochopili jednu věc. Já jsem ho sem nepozvala. Ani nevím, jak se sem dostal. To je pravda, přísahám. Dámo, účtuju si $15 za návštěvu doma a pracoval jsem celou minulou noc. Co děláte a s kým to děláte, to je vaše věc. Tak kde je ta šípková růženka? Ale on nespí. No a jak moc je opilý? Není opilý. Je mrtvý. Přímo do srdce. Kontaktní rána s korditovými spáleninami. Dokonce si povytáhl košily, tak to dělávají. Pěkný švindl. Co? Pěkná věcička, to je vaše? Ano. Někdo mi to dal v San Francisku. I s nábojema. Ale nevím jak. Modřiny taky. Umělecké dílo. Filipe, co mám dělat? Volat policii. To už jste měla. Víte, co to udělá s kariérou? Králova kariéra taky trochu povadne. Kdy jste přišla? Po představení, kolem druhé. Co jste pak dělala? Svoje klase. S tímhle ve své posteli. S tímhle v posteli? Běžte dolů a kupte si pití zlato. Král ve žlutém. V dámském loži s dámskou pistolí, který nosí žluté hedvábné pyžamo. Možná, že to tak chtěl. A možná, že neměl na vybranou. Můžu se vás zeptat? Už vás král někdy navštívil? Ne. Nikdy. Proč? Takže do vaší ložnice se nedostala. Já ho nepustila ani do domu. Ne dnes večer, nikdy. Kde byla Agáta? Ještě v klubu. Proč? Dělá pořádek v šatně. To nepřišla do ložnice? Zamykám si dveře. Co děláte? Zjišťuju, jestli nejste vrah. Co? Král tu spouště nestiskl zlato, všechno bylo naaranžováno tady, i tohle falešné pyžamo. Já nerozumím. Když jsem ho vyhazoval z Carltonu, balil jsem jeho pyžamo, to jeho mělo vpředu iniciály. To je váš klíč? Ano. Proč? Král měl stejný. Na svém kroužku. Ale já mu ho nedala. Můj bože. Co se to se mnou děje? No tak. Půjdeme. Filipe, co myslíte, že mi udělají? Jsou-li tam otisky, tak vás asi odsoudí. Ale mohla byste přijít později. Nechal jsem krále v královské nádheře a zamkl jsem dveře ložnice. Jestli Dolores mluvila pravdu, někdo ji navezl do něčeho tak, že se z toho těžko dostane.
I když koroner přijde se sebevraždou, jako umělkyně bude vyřízená od té chvíle, kdy se dostane na titulky na přední straně. Zpěvačka s mrtvolou na svém polštáři. Potáhne se to s ní celý život. Můžete se tady natáhnout. Nebo si udělat koktejl. Kam jdete? Zavolám vám, odpočiňte si. Royal Apartments, Cartley Hill, domov, sladký domov pro slečnu Kitty Delorme, extra chráněná, s pistolí ve své kabelce. Bylo tak časně, že jste málem slyšeli, jak vychází slunce. Kdybych býval nevyhodil Leopardio z kartonu, možná by slečna Delormová protančila o němi spojovacími dveřmi a stisknutím spouště by získala druhou půlku oné 5000 bankovky. Možná i dostala, jenže v nějaké jiné ložnici a jinou noc. Cartley Hill bylo jedním z těch bláznivých míst přišpendlených k Hollywoodu, kam se nedalo vjet autem. Člověk musel použít osobní výtah. Trvalo to déle, než cesta do Siamu, tam a zpátky. Tenhle konec Hollywoodu obývali nezaměstnaní herci. Tady jste mohli sehnat kohokoliv. Od děcek, které uměli stepovat ještě dřív, než se naučili chodit, až po kovboje, kteří nikdy neviděli krávu. I dámy na jednu noc. 3186 bylo na druhých dveřích. Slečna Delormová. Zámek vypadal na to, že by si dal říct. A já neměl času na zbyt. Byly tam jen dva pokoje. Oba byly prázdné. Všechny šaty byly stejné velikosti. A na hřebenu byly jen černé vlasy. Takže blondý, hroutící se blondýnka tady asi nežila. Jen Kitty s roztrhanými kaťaty. Slečna Kitty Delormová byla přece jen doma, ale ne ve stavu schopném přijímat návštěvy. A modřiny na krku mi byly povědomé. Leopard je měl také velké ruce, silné prsty. Polovina 5000 tam ještě byla, ale ani stopa po pistoli. Kitty svého vraha musela znát, když opustila dovnitř. Asi myslela, že jí přišel dát tu druhou půlku bankovky. Teď za to byla odměněná na dobro. Hledáte někoho, bráško? A kdo jste vy? Jsem tady ředitelem. Vrátným. Správcem a bratrovým opatrovníkem. Vy asi nejste její zákazník. Ne. Soukromý detektiv, co vás přivádí do naší malé Sodomy, bratře? Delormová. Ale jdu pozdě, právě ji někdo zabil. Jedno zlo vyplývá z druhého a ničemní budou jednou zničeni.
Máte co kouřit? Moc se vás to nedotklo. Má je pomsta, to řekl pán. Jo. A co vy? Který ďábel to byl? Cesta výtahem. Řík rozrazil brány pekelné. Jste v pořádku? Zavolejte řezníka. Haló? To jsem já, Marlou. To jste vy. Poslouchejte, v kolik hodin ráno chodí Agáta? Dobře, teď už žádné telefonáty. A nechte mi tam trochu režné, pak si dám. Dobře. Pospěšte si, Janu. Jasně. Někdo dal ten klíč Leopardimu. A když to nebyla Dolores, tak první na seznamu musí být osobní asistentka Agáta. Možná, že jí vrah zaplatil. A možná, že měla morbidní zájem o pohřby. Oh, to jste vy. Takže klíč a fotografii jsem mu poslala a vyšlo to. Pořád ještě spí. Protože její ložnice je zamčená. Ale potřebuji ten klíč zpět. A slíbil jste mi tu druhou půlku pětistovky. Víte? Takže utekl, jo? Jo, utekl mi. Moje auto zatím nelítá. Už tři lidé jsou mrtví. Teď udělám, co budu moct, abych ochránil reputaci téhle mladé dámy, ale nikdo z vás mi neřekne, jak to mám udělat. Můžete si být jistá jednou věcí, slečno. Kyoza. Jste-li nevinná? Zařídím, aby to každý věděl. Díky, kapitáne. Tak, a teď... Detektiv Baker s vámi sepíše vaši výpověď a pak bude s vámi, dokud se celá ta věc nevyjasní. Dobře? Dobře. Tak. Zbohem, madam. Zbohem, kapitáne, a moc krát vám děkuji. Mm-hmm. A netrapte se. Dobrý den, přeju. Filipe. Ten výhružný list. Máte ho ještě? Jo, co je s ním? Eva, tak nějak se jmenovala. Je to tak? Kdo? Millar. Ano, Eva Millar. Byla zpěvačka. Ale třeba je to jiné děvče. Zpívala s Leopardim? Ne, tedy já nevím, možná. Zeptejte se Walterse, byla jeho. Jumbovo děvče? Až dokud se nezabila. Já už jdu, poručíku. Aha. Já vaši vizitku ještě mám. Filipe. Ozvu se.
Nebuďte srab, Marlou. Příští rok si kandidovat, copak bych mohl být při něčem tak pitomém. Nikdo nepochybuje o vašich snahách přispět k blahobytu Jižní Kalifornie, Jumbo, ale spolu s tím, co děláte na veřejnosti, to začíná od vašich zadních dveří trochu zapáchat. Myslíte si, že víte něco důležitého? Co je to? Vyměním, co vím, za odpověď na mou otázku. Chcete vědět o Evě? Bláznivá žena. Nevyrovnaná. Nastěhovala se do Carlton s láhví plnou pilulek a odnesl jí v rakvi. Pořád mlela jenom chci se vdávat. Já jí řekl, když mám cukrárnu, tak chci ochut na všechny vzorky cukroví. Ale ona nějak... Nějak si vzala život? Čertu s tím, Marlou. Vždyť před pár měsíci sama měla milostný poměr. S kým? S Leopardem. Ten jí dal, pokud se dá věřit novinám. Za to u vás to bylo v pořádku, když jste se s ní odmítlo ženit, co? Hele, mě smrt Evy nemůžete přišít. Pro tu holku jsem toho udělal dost. Dal jsem práci i jejímu bláznivému Podle otci. Vás je v celé rodině každý blázen. No, v téhle ano. Kaskadér. Zabil nějakého chlapa při nějakém komplikovaném skoku. Bylo to při práci na nějakém filmu. 5 let. 5 let podporují toho omezence ve svém hotelu. Jeff Taylor? Jo, to je on. Co je s ním? No, je docela možné, že někdo, kdo odpovídá popisu pana Taylorho, napumpoval trochu olova do levé půlky těla jednoho známého trumpetisty. O čem to sakra pořád mluvíte? Řekl jsem jim, že budete rád, když budete královo tělo identifikovat. Jeff Taylor v Carltonu službu neměl. Najdete ho v jeho chatě v Crestline, řekli. Říkal mi, že mohu jeho chatu kdykoliv použít. V celém jeho životě to asi byla ta největší věc, kterou mohl nabídnout. Čím víc jsem se přibližoval, tím víc se mi chtělo otočit auto a na celou věc zapomenout. Ale něco mě pořád postrkovalo dopředu. Něco, co do sebe nezapadalo. Jestli Jeff Taylor poskytoval svaly, kdo dodával mozek? Marlow! To je fajn, že jsi k nám přijel. Ahoj, Georgie. Jeff mi řekl, abych se stavil, nečekal jsem tebe. No, trávíme tady každou volnou chvilku. Nevím, co bychom bez ní dělali. Ten vzduch tady. Vy dva jste asi moc blízcí přátelé, co? My jsme víc než blízcí přátelé. Jsme bratři. No tak nestuj tam jenom a pojď dovnitř. Hodně lidí neví, že jsme bratři. Víš, Jeff kdysi dělal ve filmu něco jako Kaskadér. Znáš to? Změnil si jméno z Millar na Taylor, prý to zní líp. Sedni si, file, jako doma. Dáš si kávu? Jistě. Dík. Ta fotka na krbu. To je Eva? Pěkná. Ze všech stran, Georgie. Nám se líbí moc. File! Viděl jsem tvý auto. Tak jsi konečně přišel zachytat. Já... nejsem rybář, Jeffe. Ty víš, proč jsem tady. Měl jsi ho v tom pokoji nechat, file. To, že jsi ho vyhodil, zkomplikovalo věc. Jo. Zdá se, že jsi znal Kitty Delormovou z doby ve studiu. Počítal jsi, že ti pomůže nalomit Leopardyho, aby ho zabil. Pokoj 215, kde se Eva sama zabila. Byl to tvůj nápad, Jeffe? Nebo jeho?
Leopardy udělal z naší Evy běhnu. A pak ji odkopl kvůli té zpěvačce Dolores Kiozové. Chyba, Georgi. Byl to Jumbo Walters, kdo odhodil vaši Evu. Zabil si nesprávného. A tělo si dal do špatné ložnice. Dolores Kioza nepřišla místo ní. Protože ta by nesnesla Leopardyho ani na 10 metrů. Georgi, řekl jsi, co ten o to ví? 3 mrtví lidé a z nesprávného důvodu, přestože jste plánovali dokonalý zločin. Jeffe, přece se řeklo, že to bude Leopardy, nikdo jiný. Pochop to, problém se trochu zkomplikoval, Georgi. Bože, ta mentalita kaskadéra. Nic nemůže jít nikdy jednoduše. Tvůj partner se zabil, protože ty vždycky všechno zkomplikuješ. Když se mají přes řeku, ty musíš jít po laně. Když se letí letadlem, ty musíš udělat stojku na křídle. Vždyť ty nedáš kostku do kávy, abys přitom neudělal nějaký ten svůj cirkusácký trik. Neuděláš nic jednoduše. Teď to bude, Georgi. Uvidíš. Jeffe, promiň. Musel jsem to udělat. Už nemůžeš zabíjet. Promiň, Jeffe. Bože, promiň. File, nechtěl jsem to udělat. Zachránil jsi mě. Já jenom chtěl vyřídit Leopardyho, to je všechno, skončit to s ním. A tak to dopadlo. Ale Jeff to chtěl udělat moc fikaně. Georgi, máš hodinu. On dokonce namaloval plány hotelu, pokoje, všechno, jako ve filmu. Běž odtud, Georgi. Píseň The End of My Rainbow zpívala rozkošná Dolores Kioza. Zde je vaše rádio Hollywood. Hudba pro vás s králem Leopardym. Lady, you know my number.
českém znění účinkovali Svatopluk Skopal, Tatiana Medvecká, Karel Urbánek, Jan Skopeček, Zdeněk Hes, Irena Hrubá, Ivana Milbachová, Dalibor Gondík a Vilém Udatný. Překlad Radomír Novotný. Zvuk Vladimír Žďánský. Produkce Jarmila Veletová. Úprava a režie Marek Tomažič. Připravilo Bohemia Studio, vyrobila Premiéra TV 1995.